Zdravím! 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 Zdraví vás Vlkodlak! A Quater. A dneska tu máme další video. Z vánoční série. A dneska to nebude z Minecraftu. Ale bude to dobrý. Připravil jsem si pro vás takovou jednu hru. Je to z roku Dej mi chleba. Je to hodně starý, takže teďka to vidíte opravdu v malým okýnku, ale do pozadí jsem dal fotku, aby to aspoň trošku bylo z Minecraftu. Quater vidí, co se děje na mý obrazovce. Zahýbej teďka myší. Ano, teď mi hejbe myší, hrajeme vzdáleně. A zahrajeme si golf. Je to fakt... Je to fakt dobrý a jdeme na to. Jaký chceš, jakou chceš mít barvu? Zelenou. Tak se tam napiš. Vidíte, píše to Quater a píše to u mě. Chceš jako modrou? Já chci modrou. Kodlak. A počet jamek? Tak 36, dáme všechny. To tam stejně nedostanem. Dostaneme, bude to dobrý. Jdem na to. Tak jo. Game a start tournament. Teď. Jseš na řadě. Super. Jo, dobře ty. Ty jo, já se vyznám, že jo. Ty jo, to umíš. Že jo. Ty jo, ty máš tak dobrý pohled. Mě dali dobrý pohled teďka. Fakt dobrý pohled mi dali. To bude na první, bravo, co? Mohlo by. Halo. Jo. Kurva. Proč já mám takový dementní ty pohledy? A tady ty zvuky nejdou skupit, takže to bude... I když možná by to šlo. Už to nefachčí. Počkej, teďka ne. Zvuky. Zařízení, přehrávaj. Směšovač. Vinigolf. Jo, teď to bude lepší. Zkus to. Jo, už to není tak hlasitý. Ty máš úplná lama v OFT, tom, ty vole. Jo, hochu, pamatuješ, jak jsme hráli minule, 12. level. Jo. To neumím, to jsem nikdy neuměl. Mrt na první. To říká kdo? Nikdo. Dobře ty. Jo, vlastně. Vidíš, ty, za to ty jsi tady někde, vole. Ty vole. Ne, a to je jamka. Jinak tohleto video bude trošku víc vyfejlený, takže pokud padne nějaký... vulgárnější slovo, tak se předem omlouváme. Fail! Jsem tam. Tak tady to je pěkně na prd. Asi tak. Dobře ty! A kdybych trošku zatočil, tak by tam mohla být jamka. Teď mám Souka. Docela hodně blbej pohled. Co jsi to udělal, ty trotle? Co? Hejbnul jsi mi myší. Sorry. To máš za to. Ty vole, já se netrpím. Sorry. Ach jo. Bez tak se z toho vyhrabeš. To budu muset, hele. Tak jsme tady na 120. pokusu. Oh, no, co kecáš, ty vole. To je dobře, to je dobře. Tak, jsi na řadě, ukaž se. Já si tady jenom něco by tady blbne, očkej, já si to jenom vypnu. Se ukáž, mamas a papas. Hele, tak jo, no. To bude sram. Tak. Počkej. To nedopadlo dobře. Kurva, mám debilní pohled. Užij si. Ty vole. Ale jsem dál. Oh. Ne, nebuď prostě. Ne, nesmíš. Teď by to možná šlo už na poslední ránu. Když budete hoši hodní, tak třeba někdy dáme Slendermana. Minule byl dobrý, jak se zabugnul a nešlo no. To. Počkej, hraješ ty.
Tak shit. To bylo vedle. Třetí hit. A tě hitnu. No, jo, jsem tam. Jo, pak protože to ty neumíš. No, neumím, no. Dobře ty. A tohle to je jako co? No, je to jamka. Ty vo! Hej! Tak to mohlo být, ty vole. Ale dobře, že to nepadlo. Jako proč, jako? Ty vo! Jo, máš to. Yeah! To dneska mám prostě nějaký dobrý den. Ty. Sakra. Škoda. Vůbec nevadí. Jakou škodu mi tak tohle tu, ty jo. Pojď na tak. Čekaj, já to zkusím jako ty jo. Dobrý. Dobře jsi to udělal. To ještě není ten level, ale. Musíš pořádně. Ty Hej, cože? Tak to bylo skoro. To je nefér. Jinak video máte normálně ve Full HD, ale ten obrázek je mini, ani nevím, jestli to je HD. Většina zakrývá pozadí, já doufám, že z toho něco budete mít. Tyvo, já jsem někde, nevím kde. Až tady jo. Jako je to spíš na zpestření, abyste neměli furt jenom Minecraft. Víte co? No já si kecem. Pán se nezdá. Hele, ale dá se říct, že už to bylo fakt kousek. Jo. Hop. Oh. Tak to naštve. Co jsi to udělal? Asi jsem se nekliknul na míček. A, dobrý. Jo, teď. Shit. Tak to je dobré. La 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 la. To se mě to kecá, viď? Jo. Tyhle, tohle to jsme hrávali ještě na starých 98čkách, tuhle hru. Já si pamatuju, že jsem to hrál jenom na XPčkách. Pak ještě pinball jsme hráli. Tyjo, ten bych si chtěl zahrát, ale já... Karty jsme hráli. Teď už je to všechno přemodernizovaný. Ne, karty ty tady ještě někde mám. Ty jsou nový už, ale... Ty vole! Lenochu jeden! Jak jsi to udělal? Nevím. Nevím, ale bylo to hustý. A teď jedna jamka, ne? Fakra. Koliká tato jamka? To je osmička. Ale karty tady přece nebudeme hrát. To ne, no. To už by byl extrém. Jinak to je to jamka bylo. 8, máš to napsaný tady takhle dole. Já to vidím. Octagon. Jú. Oh, fuck. Čekej, tak zkusíme toto. Dobře. Dobrý. Jeden úsek za mnou, z kolika? Za tří. Tak ty vole. Jako ty máš zase co říkat. Ach jo. Jdeš. Jo. Jinak, nevím jestli to, nemáš to moc zalagovaný tu hru? Ne. To jede v pohodě. Je důležitý, aby to nesekalo se tady mě. Aha, to hraju já. Ano. La. Placu, do kolika tak budem natáčet? Až to dohrám. Jako všech 36, jo? Ano. Dobrý, dělej. Skvělý. Tohle je turnaj to. Ať se ukáže, kdo z nás je lepší. Zatím to nevypadá, ale...
Asi tak nějak. Tahle jamka mi šaredně nejde. Tak tyjo, já na to seru. Och jo. Počkej, já to zkusím poslat. Ne! Já jsem si zpátky. Dobraš. Kdyby jsme trošku... No hele, už jsi tam. Ej! Pojď, to dáš. To byla škoda, škoda. Ty lenej! No, ty ale už jsi blíž než jo. Jinak... Každý hráč má 7 pokusů. Nechtějte vědět, co se pak stane. Neříkej to. Dáš si srandu! Jo, musíš tomu mít natáhnout. Já ti taky natáhnu. Ne, já to prostě nedám. Teď když to nedáš, víc, co se stane. Kde to je napkazaný? A jo. Hits. To si zvíc. Už to tam bylo? Jo. On neslyší kvotr zvuky, je. On by jinak slyšel svoji ozvěnu. Ach jo. Mega. A jako ten míček je kde jako? No. To někdo sežral. Úplný díře. Jo, kdyby to bylo na míň, tak to tam je. Ty se nezdáš. Jo. Yeah. Dobře. A to je, ty jsi už nějaký rytí. A to dám na 3, já nepotřebuju, aby. Ne, ani na 3. Když koukneme se na scoreboard. Tyjo, zatím jsme úplně stejně. Už je to tady. Jak jsem to předtím udělal? To jsi udělal ty, nebo já? Já jsem to udělal. Takhle já jsem to udělal. No. Já ti jsem v prdeli. Hammer, vole. Už je to tady. To je ten nejretarděnější level, co může být. Pak je tam ještě jeden pyramida. No, ono jich tam je víc. Oh. To tak já nevím, asi takhle. Je, tamhle je tvoje mobtrapka. Kde? Tak ještě staneš hrát tady. To není. Jo, jo, je. To tebe v 11. level, jo. Ty jo, tady umřem. Ne, stoj, stoj! Tady to prostě nejde. Já jsem furt na začátku, jo. Proč? Jo. Jsi ani nepochopil, že máš desítky. Už jsem se chlubil v minulém díle. Stoj, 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 stoj. Nespadne. Yeah. Hoši, pan Kvotr se nezdá. Za to ty se to teda zdáš. Já to neumím. Já tohle prostě neumím. Že se mi to jednou stane na poprvý, tak to je sakra náhoda. Jo. Yeah. Dobře ty. Už se mi vysmějte. A teď. Teď bych to musel dát na jeden pokus a to nedám. Hmm. To nedám. Co jsi třeba, jo? Jsem blázen, ne? No jo. Hle, ale jako to. Jednu si teda úplně na první pokus. A to bylo něco jiného, to bylo totální... To je jak stý, jak takový ty duchoci, jak hrajou karty a někdo vyhraje a začne se tam tlemit nějaký děda. Hezky. Pojď! Pojď! Yeah. Tak se ukáž.
To je další nejretardovanější level. Tady dokáže míčeky vypadnout z dráhy. Cože? Ale mám ho tam, kde chci. To budu asi já, co? Bé. Ty vole! Hej, čo? Třikrát tam byl. No jo, ale nezůstal. Myslíš, že ho tam dostanu? Já už nesehraju já, jo. Ty vole! Ej, dobře! Dobře. Ne, to bylo vedle! Jo. Tohle je prostě pokus, jo. Yes! A ti ho tam narvu. Do dírky. Teda, míček do dírky. Já už jsem si myslel. Počkej, to nebylo na tebe. Počkej, to, počkej, ty už to vlastně dohrál. No, a takhle vypadne míček z dráhy. Ta-da-da-da, a od znova. Ta-da-da-da-da-da-da. Ah, bože. Bé. Počkej, to je tvoje. Promiň. Dobrý. Promiň. To je pohled, jest prostě quit. O? Ha! Škoda. Já jsem v té furtý rovině. Jseš dobrý. Tak to no. Já si tak na 3 pokusy. U tebe nevím. Taky 3 pokusy. Hovno. Takže 4. Jo, to je celkem dobrý pohled. Dobrý, a další už je konečný. Já mám míň, nebudem dávat takový halus. Ty vole! Branches. Šup tam. Co je? Jo, konečně. Já tady budu šahat. No, já prostě nechtěla chytit ta čárečka, nebo ta odpalovací čára. Tak. Brate. Ježiš. A tak ty. Fuck yeah. Já jsem to úplně stejně jako ty. Fuck yeah! Hezky. Gigantic. Tak to zase s tebou budeme na pondělí. Ježišmarja, pondělí bylo včera. Mně by to nevadilo, to zrovna mám praxi. Jo. Jo, dobře ty, tak ne. Já myslím, že to asi dneska nedohrajem. No, nedohrajem. Takže to dělám tuhle jamku. Bo spíš podělám tuhle jamku. Hele, můžu. No, můžeš. Dobrý, no. Dík, akorát mi to podělal. Sorry. Hele, máš poslední 2 pokusy. Tohle doděláme, podíváme se na scoreboard, kdo vyhraje a... Jo. Já už taky asi budu muset pádit. Jo. Takže tohle bude z toho videa všechno, já se kouknu na scoreboard. A kotře, vyhrál jsi. Bohužel. A mimochodem, jak se to tady pozná, to míní je jakoby lepší, nebo to míní je lepší? To míní je lepší, no. Jo. To je asi na kolik jako tahů jsi to udělal. Jo. No, takže jsi lepší. A pokud chcete vidět, jak to bude pokračovat od levelu 16, tak dejte like. Hele, všim si tady toho. Ona tam není 9. 8, 9, 10, 12. A jo.
Jo, to je asi spojený. Asi jo. No, tak pokud chcete vědět, jak to bude pokračovat, ovšem budeme zase hrát jako na novo, tak dejte like, pokud chcete vidět další videa z vánoční série, nezapomeňte dát odběr, pokud se vám video nelíbilo, dejte dislike, pokud se vám líbilo, tak samozřejmě like a mějte se hezky a rozluč se. Nazdar! Čest, paninko! Nazdar!